Je 8 minut po 9 hodině, přeji vám krásný den. Se mnou ve studiu je maminka adoptivních dvojčat Stanislava Hošková. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Bylo to 5 dní před Vánoci roku 2014, kdy vám přišla zpráva, paní Hošková, vybrali jsme pro vás dvojčata. Jaké to bylo? Bylo to hodně euforické. Hodně euforické. Já jsem asi jediný případ, kdy vlastně ta zpráva přišla mailem, možná proto, že tam byl slabý signál a paní z úřadu se mi nemohla dovolat, jinak ostatním rodičům se volá. Takže já jsem si pospávala po nějaké práci, natáčení a otevřela jsem mail a tam byl vlastně paní Hošková, vybrali jsme pro vás dvojčata a mám pocit, že už tam rovnou byla přiložena jejich fotka, takže já jsem úplně se nastartovala, teď jsem volala paní, teď bylo asi 10:30, jestli můžu okamžitě přijet, seznámit se se spisem. To samozřejmě byl pátek dopoledne, takže ona řekla, já za chvilku odcházím, to nemůžete stihnout. Tak jsem jí moc prosila, jestli by zařídila, jakoby, abych se mohla do toho klinického ústavu na ty děti jet podívat. A musím říct, že mi obrovsky vyšla vstříc, protože vlastně sama zavolala do ústavu a poprosila, abych tam mohla hned v sobotu jet, nebo hned ten den dokonce jet, se podívat, přestože jsem neznala spis nic, což se jako nedělá obvykle. Obvykle se to dělá tak, že vlastně člověk přijde až teprve další týden seznámit se se spisem a pak teprve je naplánována návštěva. A ona mi to vyřídila a já jsem ale byla v tak obrovské euforii, že jsem sama zavolala do toho ústavu a řekla jsem, já prostě jsem tak hrozně jakoby rozrušená, že radši přijedu až zítra. Takže jsem tam vlastně poprvé jela v sobotu 20. A poprvé jsem viděla svoje děti tímhle způsobem a mohla jsem s nima strávit čas, za což jsem byla jako obrovsky vděčná. Co si tak přečtu v tom spise? Vy, jakoby rodič, který chce adoptovat děti, máte právo na informace o těch dětech. A takže vlastně se dozvíte, pokud jsou ty informace známé o rodičích, co je to za rodiče, co mají za sebou, případně jestli tam už jsou známé nějaké zdravotní komplikace, nějaké právní jakoby, komplikace, jestli jsou známé. Tohle všechno by mám vlastně ten úřad měl říct. A může se stát, že si nějaký rodič prostě přečte ten spis a teď tam uvidí nějaké komplikace, ať už zdravotní nebo jiné, a řekne si ne, tak tohle já nedám. Ano, to se stává. Stává se to. Stává se to a ty úřednice vždycky tvrdí, že vlastně můžete ty děti odmítnout a že oni na to nepřihlíží, že vás jakoby nezasunou na konec té řady, že na to prostě máte právo a dokonce na to máte 3 týdny nebo 2 týdny, abyste se rozmysleli. Můžete se na ty děti jet podívat a rozmyslet se. Nevím, jak je to teď, takhle to bylo před 8 lety, a ta situace se pořád jakoby proměňuje, takže možná je to teďka trošičku jinak, ale pořád jde o to, že vlastně vy, je to životní rozhodnutí a vlastně máte nějaký čas na to, abyste se rozhodli a podle těch informací, které dostanete. Proč jste chtěla dvojčata? Já jsem si dvojčata přála vždycky. Vždycky jsem nějak sněla, že bych měla dvojčata a vlastně potom, když jsem žádala, tak jsem si vysloveně přála dvojčata. A říkala jsem, já s nima budu sama a vlastně, když bych měla jenom jedno dítě a budu jezdit pracovat, protože jsem věděla, že prostě budu muset jezdit pracovat, abych nás uživila, tak to jedno dítě vlastně jakoby, měla jsem pocit, že bude na mě tak fixovaný, že potom vlastně, když bude ode mě pryč, bude to pro něj mnohem těžší, než když budou dva. Což se mi potvrdilo, protože dcera je hodně úzkostná. A vlastně jí hodně pomáhalo, že tam má toho bratra. Pro ní to byl jakoby ten domov, že tam ten bratr zůstával. Vy jste si na sebe vzala tak velké sousto, že je to až nepochopitelné, protože já jsem si četla nějaký rozhovor s vámi a vy jste říkala, že být vlastně rodič a současně vlastně pečovat o svoje děti a vydělávat, že to jako není možné. Možné to je, ale je to velmi těžké. Já jsem se takhle rozhodla sama, takže vlastně moje samoživitelství byla moje volba. Ale je spousta žen, které do toho spadnou nechtěně a musím říct, že vlastně musíte zastat obě funkce a člověk si, dokud to nezažije, nedokáže představit, co to vlastně znamená. Vypadne vám celý jeden příjem, musíte vlastně to nahradit a do toho musíte řešit veškerou péči o děti.
veškerou jakoby logistiku, jak je odvést do školky, jak je přivést, přestože máte třeba práci, kterou musíte zastát a tak dále. Takže je to velmi těžké. Spousta lidí mi říkala, že jsem blázen a nakonec jsem v nadsázce musela říct, ano, měli jste pravdu. Když mi třeba někdo říká, jako, jak jsem skvělá, že to zvládám, tak já říkám, někteří lidi tvrdí, že jsem blázen a to je možná spíš jako větší pravda. No a takový ten nejtěžší moment se dostavil kdy? Bylo to hodně těžké do 3,5 let. Musím říct, že jsem jakoby, přiznám, že jsem několikrát jakoby byla na dně fyzicky i psychicky, protože můj syn je hyperaktivní. A v jeho případě to opravdu znamenalo, že se nezastavil. Že jsem se ní musela být pořád. A tohle tu funkci, kde jsem vlastně za ním stála a pořád jsem ho od někud stahovala, tady nesmíš líst, tady. To jsem musela velmi brzy opustit. A vlastně jsem ho začala učit obráceně. On vylezl na gauč, tam byla díra vedle gauče a já jsem mu ukazovala, podívej se, tady můžeš spadnout, dávej si pozor. Vylezl na okno, běžně stál na okně, koukal se z okna. Já jsem říkala, ale dávej si pozor, ať nespadneš. I byl mu rok, jako těžko pochopil jakoby, slovy, co mu říkám, ale já jsem mu ukazovala, aby vlastně nacházel ty svoje limity, aby si dával pozor. A protože jinak bych nic neudělala. Jo, takže vlastně musela jsem jakoby se vzdát téhle role, že jsem ho chránila jakoby za každou cenu. A i tak to bylo hodně náročné, že vlastně jakoby vysprchovat se nebo dojít si na záchod, to byl nadlidský úkol s ním. Na roce a půl začal vylízet z postýlky, takže vlastně i musela jsem intenzivně ho uspávat třeba hodinu, protože on těžko usínal. Takže vlastně i o tenhle čas jsem přišla a byl to velký stres. Jak poznamená vlastně prvních pár týdnů nebo měsíců, v některých případech třeba i let, život v kojeneckém ústavu děti? Tahle ta věc je dlouho známá. Pan profesor Matíček vlastně už v 60. letech udělal výzkum a napsal na to práci, že tam dochází k deprivaci, ale doteďka jsou lidi, kteří to popírají a paradoxně to jsou lidi, kteří pracují v ústavech. Ono totiž, když se mluví o tom, že ten ústav to dítě negativně ovlivňuje, tak oni Bůh ví, proč to vztahují na sebe. To mě vlastně zarazilo, když jsem se dostala do ústavu jako první věc, že ty lidi, kteří tam pracují, tak vlastně jakoby neznali všechny ty výzkumy a všechno to, co se o tom ví, že tam dochází k té deprivaci. Oni si to berou velmi osobně a to vlastně je špatně. Oni si to vykládají jako, že oni o ty děti dělají. Nestarají ano. Dost do dobře. Já v každém rozhovoru, který dávám, nebo když se k tomu vyjadřuju, pokaždé zdůrazňuji, že jsem jim velmi vděčná, že mi dovolili tam vlastně 4,5 měsíce být a o ty děti se starat, protože soudkyně nepracovala na Praze 4 a vlastně nedovolila mi, abych si odnesla z toho ústavu. A trvalo to takhle dlouho, takže jsem jim opravdu velmi vděčná, ale na druhou stranu, tam prostě vidíte tu realitu. Jako a co tam, vidíte na svých dětech třeba? Já, když jsem přišla, tak vlastně dcera se usmívala na každýho a vlastně oni jako i dost měli rádi díky tomu a syn byl jako hodně uzavřený. To znamená, 5měsíční dítě se naučí usmívat ano, se, protože ano, ví, právě, že tím lidi přivábí ano, prostě no, pozornost. Spousta lidí jako popírá tohleto a říká přece pár měsíců nebo pár týdnů. Vůbec to není pravda. To vlastně každý den, co to dítě učí, nějaký jako mi mod toho přežití. Jo, vlastně od toho narození se učí, jak má přežít ty situace, kdy mu najednou zmizela matka. Moje děti ještě ke všemu byly v nemocnici, měly jako operaci, jsem měl těžkou operaci. Takže vlastně byli v nemocnici, pak se přesunuli, vůbec nebyli spolu. Já, když jsem přišla, byli spolu na pokoji, vzdálený od sebe třeba 2 metry, syn ležel úplně sám v koutku, jo. Dcera aspoň vedle viděla postýlku s jiným dítětem. A to dítě se učí prostě, opravdu se v těch prvních měsících zafixuje, jak se má vztahovat k tomu světu. A to je věc, kterou sice potom se můžete snažit korigovat, ale už to nikdy nezměníte. Takže dcera je úzkostná, protože ona sice se na každýho hrozně směje a je jakoby společenská. Sociálně to s lidmi umí perfektně, ta se je umí omotat kolem malíčku, ale v momentě, kdy je se mnou, tak začne křičet. A hlavně, když byla malá, tak to bylo jako jakákoliv změna, tak ona jako se směje na děti, jako na lidi, je velmi milá, všichni mají rádi a přijde a prostě začne hrozně křičet a křičí třeba hodinu. Jo, jak vlastně celou dobu cítila tu hroznou úzkost, že já jsem tam nebyla. Teď už je to lepší, ale stává se to pořád.
A syn naopak, tomu se říká totiž porucha attachmentu, to má svůj název těm dětem, co se tam děje, a má to různé formy, takže jedna z nich je právě úzkostná a syn má naopak druhou formu, kdy musí mít všechno pod kontrolou. Bavili jsme se o tom, že když ty děti jsou pár týdnů, pár měsíců v kojeneckém ústavu, takže to na nich zanechá stopy. Mluvila jste o svojí dceři, o tom, že má nějaký způsob deprivace. O vašem synovi jsme to vlastně nedokončili, tu myšlenku. Jak jsem říkala, říká se tomu porucha attachmentu a netýká se to jenom dětí v ústavu, může se to stát i třeba dítěte, který je umístěný v inkubátoru nebo několik dní v měsíci nemocnici, když je malé. Ale u těch ústavních dětí je to jakoby typické. Syn byl uzavřený, žil v takovém jakoby světě a v momentě, kdy já jsem se ubytovala v ústavu a on pochopil, že tam jsem pro něj pořád, tak vlastně začal plakat. A to je takový jakoby očistný proces pro ty děti. Začal plakat, zjistil, že já ho vezmu a pochovám. Tak začal plakat čím dál víc a potom už pořád jenom brečel. Hlavně teda před spaním. A vlastně vyžadoval uspávání jako v pláčem. A mně prostě přišlo, že on se z toho dostal, že se z toho jako vybrečel, ale nakonec jsme byli na vyšetření u psycholožky, která se věnuje dětem náhradní rodinné péči a ona vlastně řekla, že i jeho se týká porucha attachmentu, ale v jiné formě a to v té, že on musí mít všechno pod kontrolou. A musím říct, že to jakoby společensky je mnohem horší než u té dcery, protože to je dítě, které vlastně je velmi tvrdohlavé, velmi svéhlavé a na lidi to působí, že nevychovaný, že se dělá, co chce, že prostě ho nezvládám. Ve skutečnosti já jako hodně tvrdě pracuju vlastně už od 2 let na tom, aby on se naučil tyhle ty svoje projevy zvládat. Ale pořád narážím na lidi, kteří třeba s ním pracují ve škole a kteří prostě nechápou, že ty projevy, které on má někdy, není to každý den, není to pořád, že to je pozůstatek traumatu, že prostě to jsou traumatizované děti, které si tohle nesou celý život. Vy sama pracujete ve škole, učíte v 5. třídě. Poznáte traumatizované děti? Myslím si, že já tam asi žádné takové dítě nemám, nebo by, respektive takhle, já jsem na to přecitlivěla u kohokoliv, nejenom ve své třídě. Jo, takže já to třeba poznám i na dospělých, že se někdy něco stalo, že se chovají jakoby to, co třeba někdo odsuzuje, říká, on je takový makový, tak já prostě zatím vidím trošku víc díky svojí vlastní zkušenosti, díky zkušenosti s dětmi. Takže neříkám, že jsem expert, ale jakoby cítím to. Tohle jste věděla už dávno, že máte v sobě ty dobré pečovatelské geny, že potřebujete někomu něco dát a vybrat si cestu, která není úplně jednoduchá a ne pro každého? Věděla jsem to už dávno, protože jsem nejstarší ze 3 sourozenců a my, co jsme nejstarší, to mi určitě dají za pravdu ostatní nejstarší sourozenci, že když jsme se museli starat o svoje sourozence, tak prostě to v nás zůstalo. Takže já jsem třeba už v 18 chtěla adoptovat děti s tím, že jsem měla představu, že budu mít svoje biologické děti a k ním nějaké adoptuji. Takže vlastně to, že jsem nakonec adoptovala děti, nebyla nějaký překvapivý krok, protože jsem si to vlastně přála vždycky. Jsou tady otázky našich posluchačů. Helena píše, myslela jsem si, že proces adopce je přísný a děti mohou adoptovat v prvé řadě úplné rodiny, otec a matka z mnoha důvodů. A ptá se, jak dlouho jste čekala na adopci a co si myslí, že pomohlo k tomu, abyste děti dostala? Já za prvé, tohle je běžný jakoby jev. Většina lidí zná rodiny, které z nějakého důvodu nemohou mít děti a proto se rozhodnou pro adopci. Já jsem se proto rozhodla z jiného důvodu a setkávám se s tímhletím názorem, jakoby, že, nebo takhle, první otázka, která vždycky zazní, je, jak to, že ti dali děti, když jsi sama, nebo když jsem je ještě neměla, oni ti dají děti, když jsi sama. Já jsem o tom nikdy nepochybovala. Matky samoživitelky přece jsou normálně běžně, proč by jako sama žena nemohla adoptovat děti. A znám víc samoživitele, které mají 1 i 2 děti. A co jsem to chtěla říct, to prostě jsem si zažádala o dvojčata a nikdy jsem nepochybovala, že by to nešlo. Co jsem byla upozorněna od úřadu a co jsem sama tušila. Tady u nás v České republice se bohužel děti dělí podle barvy kůže. Takže se říká, že jsou bílé děti a potom se říká o žadatelích, že jsou etnicky tolerantní. To znamená, že jsou schopni přijmout i dítě, které prostě není bílé. Co jsem tušila je, že nedostanu bílé děti a taky jsem o ně ani nežádala.
A vlastně čím víc jsem se setkávala s negativní reakcí okolí typu hlavně si neber cikány a tak dále, tak to, o to víc mě to vlastně utvrzovalo v tom, že mě na tom opravdu nezáleží. Takže nakonec jsem já byla jakoby etnicky tolerantní žadatel a moje děti mají tmavšího otce, na dceři je to hodně vidět. A díky tomu, to odpovídám paní Heleně, jsem vlastně nečekala tak dlouho, čekala jsem 2 roky od podání žádosti. Takže vlastně jakoby jsem se dostala před ostatní žadatele tím, že jsem etnicky tolerantní. Takových žadatelů, co jsem slyšela, je 5%. Ostatní si přejí bílé dítě nebo našeho etnika a vlastně omlouvají to tím, že třeba negativní reakce okolí. A já v tomhle jsem jakoby hodně radikální a říkám, jestli si nedokážete uhájit, že vaše dítě je mourovaté, tak jak si dokážete uhájit, že je vůbec adoptované. Jo? Prostě buď si zatím stojím se vším všude, nebo prostě jakoby musím to tak přijmout. Jo? Adoptuju prostě dítě, vždycky se všichni budou ptát, i když je sebe bílé, to těch zkušeností je hodně. To dítě je prostě úplný albín a ty lidi se stejně zeptají a nemá náhodou jakoby a jaký je jeho původ a kdo jsou jeho rodiče a všichni to zjišťují, takže jakoby tam se stejně ty rodiče adoptivní nevyhnou těmto otázkám. Mého dnešního hosta možná znáte z dokumentu Jany Počtové Nerodič z roku 2017 nebo 18 tuším, Stanislava Hošková je maminka adoptivních dvojčat. Ptáte se na všechno možné. Tady Marta píše, pomohly stáně nějaké neziskové organizace i státní správa v její roli matky samoživitelky oslovila nějakou organizaci a jakou má zkušenost? Pomůže vám někdo? Ano, jsou tady neziskové organizace, které vlastně pomáhají především pěstounským rodinám, ale v poslední době nebo v posledních letech začaly pomáhat i adoptivním rodinám. Já spolupracuji s Dobrou rodinou a tam bohužel je ta situace taková, že pěstounské děti mají nárok na terapie zdarma, mají nárok na různé příspěvky a tak dále, pěstounští rodiče na školení, kdežto adoptivní rodiče v tomhletom mají nárok velice maličký a říkám, je to teprve otázka posledních pár let, kdy tyhle ty organizace dostávají příspěvky i na adoptivní rodiče. Takže já třeba mám nárok na zaplacených nebo příspěvek na 6 hodin terapie za rok pro jedno dítě, což jako všichni tušíme, že je velice málo. A hrozně mi to mrzí, protože vlastně naše děti, které prošly kojeneckými ústavy, ale i ty ostatní, které třeba jsou v přechodné pěstounské péči, potřebují jakoby pracovat s tím traumatem a vlastně v co nejranějším věku není jako možnost čekat do dospělosti, aby toto dítě vyřešilo. A vlastně ty peníze na ty terapie nejsou. Takže pokud bych se mohla přimluvit, tak ať poslouchá to někdo, kdo to může ovlivnit, tak bych hrozně si přála, aby vlastně i pro tyhle ty adoptivní děti se našly peníze na terapie, kde si můžou řešit ty traumata včas. Když se bavíme o traumatech a o deprivaci, jakým způsobem jste řekla svým dětem, že jsou adoptované? Tady zaprvé na školeních už dlouho se říká, že ty děti to musí vidět od začátku. To jim říkáte vhodnou formou, začínáte prostě nějakou pohádkou o tom, že jste si pro ně došla. Já jim říkám do domečku, kde prostě jsou děti, o které se maminky nemohou postarat a já jsem tam přišla a viděla jsem ty 2 nejkrásnější děti a moc jsem se do nich zamilovala a zeptala jsem se, jestli můžu být jejich maminka a oni mi to dovolili, takže jsem si je odnesla domů. A vlastně postupem času přidáváte další a další informace. Záleží taky na tom, jak ty děti se k tomu staví. Některé děti to vůbec nechtějí slyšet, protože vlastně nechtějí jakoby přijmout tu realitu, že teda je opustili jako jejich biologičtí rodiče. Některé děti se naopak hrozně moc ptají, už třeba ve 4-5 letech. Moje děti vlastně jakoby to vždycky se vyposlechly, odkývaly mi to, ale vlastně více neptaly. A nakonec se ukázalo, že vlastně to taky moc jako nechtějí přijmout tuhle tu informaci, když o někoho ní vědí. Takže syn se musel asi před 1,5 roku těžce vypořádávat s tím, když si uvědomil, že vlastně biologická maminka, jakoby, jak to mám říct, že ho opustila. Hmm. Jo, já jí nesoudím vůbec, jako nechci o ní mluvit špatně. Neměla na to ty prostředky, neměla na to prostě v té situaci, aby se o ně postarala a vlastně odešla z porodnice, párkrát tam za nima přišla, pak už nepřišla. Takže vlastně ono se s tímhletím muselo jako těžce vypořádávat.
A skončilo to tím, že vlastně požádalo to, aby tu maminku mohl vidět a nakonec se spolu spotkali. A dcera ne, dcera o to nestála, protože právě jakoby potřebuje si být jistá mnou, že mě má, protože to vlastně jakoby je právě jeden z projevů, to je poruchy attachmentu, že ona je se stále nejistá, jestli já náhodou jednoho dne taky nezmizím. Neodejdete. Já mám jeden dotaz, který je částečně profesní a částečně vlastně i maminkovský. Vaše dvojčata jsou vlastně v nultém ročníku, v takovém tom před... Jsou v první třídě. No, no, teď byly v nultém loni. Dva roky covid. Se mnou tady sedí za prvé samoživitelka, za druhé maminka adoptovaných dvojčat a za třetí učitelka. Můžete mi ty dva roky popsat? Jak jsem říkala, do 3,5 let to bylo hodně těžký období, ale v momentě, kdy začal covid, ten první půl rok, kdy se vlastně utahovaly ty šrouby a byl zákaz chodit ven a podobně, tak to bylo ještě daleko horší. Vlastně já jsem to si bylo... jako snažila uvědomit, jak vlastně hlídáte hyperaktivní děti a do toho učíte online třeba. Za prvý, můj syn opravdu potřebuje každý den ven a v momentě, kdy zakázali chodit ven, tak já jsem, musím říct, že jednoho dne mě musela odvíct sanitka, protože moje srdce už jako to nezvládalo, takže prostě jsem dostala takovou tachykardii, že se pro mě museli přijet. A pak to bylo asi po 14 dnech, co byl ten zákaz vycházení a pak jsem prostě řekla, ne, to nejde. Takže naštěstí na Praze 9 zůstal otevřený skatepark, protože to nebylo sportoviště a byl to jakoby, je to součást veřejného prostoru. Takže jsme tam každý den jezdili na několik hodin. A já jsem pak i panu starostovi poděkovala, když jsem měla možnost, že ho nechali otevřený, protože to jediný mě zachránilo. S těmito dětmi je hrozně těžké zůstat doma, protože tam vlastně nemají vybití. Do toho, jak říkáte, jsem musela učit, takže jsem byla online, takže bohužel moje děti byly neustále na tabletu nebo telefonu, což jsem si vždycky říkala, že to moje děti dělat nebudou, ale nešlo to řešit jinak. Takže myslím si, že tyhle ty dva roky nás poznamenali hodně, mě hodně vyčerpali, děti bohužel se staly závislými na těchto přístrojích, ale doufám, že se z toho nějak zase dostaneme. No. Nebyli jsme asi sami, kdo to takhle odtrpěl. Je něco, co by vám jako mamince, samoživitelce adoptivních dětí nejvíc teď pomohlo? Já, jak jsem říkala, já jsem si samoživitelství brala sama, takže... Nestěžuju si, snažím se vydělat na naše prostředky. Vždycky jsem z toho měla strach, jestli se mi to povede. Byly chvíle, kdy to bylo horší. Teď je to velice dobrá, když učím, protože mám stálý příjem. Ale co vlastně by mi nejvíc pomohlo, by bylo najít sportovního sponzora. Protože moje děti jsou velmi sportovně nadané. A vlastně od malička dělají několik sportů, jsou hodně dobré v bikrose. Syn vlastně první rok, když začal závodit, tak byl vicemistr republiky. Dcera je teďka výborná v bikrose, se zlepšila a do toho syn si hrozně přál začít dělat hokej. Takže momentálně dělají tyto dva sporty a to se přiznám, že i když jsem se samoživitelství vybrala, tak vlastně tyhle náklady už jako jsou úplně za čarou, jako kterou já si můžu dovolit. A musím poděkovat jako svým přátelům, protože hodně moc přátel mi pomáhá. Vlastně v momentě, kdy jsem napsala na Facebook, že syn si teda jako jakoby začít hrát hokej, že to je jeho velký přání, tak se mi ozvali vlastně 3 rodiny a darovali mi věci po svých synech. Takže část té výstroje jsem nemusela kupovat a tam navíc ještě je problém těch dvojčat, že vlastně co dělá syn, musí dělat dcera. Tam jako já je nemůžu rozdělit nijak. A takže vlastně jako to všechno dvakrát, jo, jak v tom bikrose, tak v tom hokeji. Takže jestli o ničem s ním, tak o tom, že se najde sportovní sponzor, který jako mi pomůže s těmi náklady, protože ty jsou jako zrovna v těchto dvou sportech, která hodně vysoké. Stanislava Hošková, maminka adoptivních dvojčat, dnes host Radiožurnálu. Děkuju, že jste otevřela tyhle dveře pro nás, co tyhle krajiny neznáme. Moc si vážím toho, co jste udělala. A ať se vám daří. Děkuju moc. Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří vám.